Pěkné odpoledne, vážení a milí přátelé, vítejte u Letem světem internetem. Dnes je úterý 26. května 2020 a my začneme naše putování po různých serverech naproti proudu článkem z dneška, jehož titulek zní Skandál v Itálii. Platí vláda miliony teroristickým organizacím výkupné za novou džihadistku. Ustojí to vláda? Italové se nestačí divit. Salvini bojuje jako lev. Vězeň z koncentráku oblečený za nacistu. Noví přátelé. Vladimír Mališev přibližuje případ teroristy unesené mladé Italky, která konvertovala na islám a po svém vykoupení vládou předstoupila před svého premiéra oblečená za muslimku. V Itálii vypukl mohutný skandál v souvislosti s návratem italské občanky Silvie Romano, která byla unesena somálskými teroristy v Africe. V italském hlavním městě byla tato 23-letá dívka uvítána jako národní hrdinka. Italský premiér Giuseppe Conte, ministr zahraničí Luigi Di Maio a další politici dorazili k rampě letadla, v němž byla přivezena z Mogadiše na římské letiště Ciampino. Načež dívka se šla dolů po rampě v muslimském hijábu. V době zajetí u teroristů konvertovala k islámu a změnila si jméno ze Silvie na Aishu. Silvia Romano, která pracovala pro jednu z humanitárních organizací pečujících o malé černoušky, byla v listopadu 2018 zajata ve městě Chakama v jihovýchodní Keni somálskou teroristickou skupinou Ash-Shabaab. Italské úřady se nemohly domoci jejího propuštění a proto se obrátili o pomoc na Turecko. Ve výsledku koordinované akce tureckých speciálních služeb MIT a odpovídajících struktur Somálska a Itálie byla Silvia Romano propuštěna a 10. května přistála na letišti Ciampino poblíž Říma. Podtitulek Alibismus vlády. Italská vláda velice toužila ukázat, že zachraňování životů italských občanů je její hlavní prioritou. Nicméně vše se zvrtlo ve skandál, a to nejen proto, že Silvia konvertovala na islám a začala vychvalovat své uchvatitele. Jak uvedly noviny La Repubblica, rukojmí byla osvobozena nikoliv uměním italských diplomatů, ale za výkupné ve výši 4 miliony eur, které italské orgány zaplatily teroristům. Ministr zahraničních věcí Luigi Di Maio ovšem při svém vystoupení v parlamentu uvedl, že žádné výkupné zaplaceno nebylo. Na to noviny La Repubblica zveřejnili rozhovor s Ali Daherem, představitelem organizace Ash-Shabaab pod názvem Peníze z výkupného na financování džihádu. Tento terorista žurnalistům sdělil, že miliony obdržené z Itálie jako výkupné budou vynaloženy na pořízení zbraní a uskutečnění slavných činů svaté války. Na otázku o způsobu zacházení se zajatkyní odpověděl: a proč bychom s ní měli špatně zacházet? Silvia Romano pro nás byla cenným zbožím. Pro upřesnění, Harakat Ash-Shabaab al-Mujahedin, známá pod zkratkou Ash-Shabaab, je ozbrojená skupina, která ovládá významné území v jižním Somálsku. Oficiálním zaměřením Ash-Shabaab je džihád proti nepřátelům islámu. V dubnu 2015 ozbrojenci Ash-Shabaab zaútočili na univerzitu v Keni, přičemž brutálně zavraždili 147 křesťanů a desítky dalších byly zraněny.
podtitulek Hádky v parlamentu. V italském parlamentu se pochopitelně nad celou záležitostí rozhořel spor. Opoziční poslanci obvinili vládu z financování terorismu. Jeden z poslanců označil dokonce Silviu Romano neoteroristkou. V reakci na to začali poslanci vládní koalice častovat své odpůrce nálepkami rasistů a sexistů. Mezi prostými Italy to vře. Silvii již mnozí považují za spolupachatelku zločinců, vyhrožují jí, zaútočili na její dům a rozbili v něm okna. Sama nakonec musela požádat úřady o ochranu. Vůdce nejsilnější opoziční strany Liga, Matteo Salvini, prohlásil. Problém není ani tak v Silvii Romano, dívce, již teroristé zneužili k získání peněz a zbraní, ale ve vládě, která není schopná řešit akutní problémy země, nejprve při ochraně zdraví, nyní v sociálně-ekonomické oblasti. Celý skandál může vést k tomu, že se nejistá situace vládnoucí koalice stane vpravdě beznadějnou. Případ Silvie Romano znovu vynesl do popředí palčivý problém Itálie, pokračující příliv migrantů z východu a z Afriky do země. Opozice v osobě Mattea Salviniho požaduje, aby tomu byla učiněna přítrž a poukazuje přitom na rostoucí nezaměstnanost a zločinnost. Liberálové naopak trvají na pokračování politiky otevřených dveří. Jak známo, nekompromisní postoj rozhodného odpůrce nekontrolovaného přílivu migrantů na Apeninský poloostrov stál Salviniho funkci místopředsedy vlády a ministra vnitra, kterou zastával v minulé vládě. A nyní jeho strana bezpečně vede v průzkumech veřejného mínění, zatímco pozice vládnoucí koalice oslabuje. Případem Silvie Romano se zabýval i Brusel. Vysoký představitel Evropské unie pro zahraniční věci a bezpečnostní politiku Josep Borrell se ostře vyjádřil, že pokud italská vláda opravdu zaplatila výkupné teroristům, pak je to obrovský problém pro celou Evropu. Již dávno se přece rozhodlo, že vyplácet teroristům výkupné nelze. Pouze to zvyšuje jejich chuť k jídlu a vede k novým obětem. Podtitulek Prostomyslná Silvia. Sama Silvia všechny ujišťuje, že konvertovala k islámu z vlastní dobré vůle. Byla to moje svobodná volba, nikdo mě ze strany únosců nenutil, vždy ke mně přistupovali s lidskostí. Italská společnost je v postoji k tomuto incidentu rozpolcená. Vatikán přivítal, že se Silvia Romano vrátila živá a zdravá. V současné době všichni cítíme, že je naší vlastní dcerou, pronesl kardinál Gualtiero Bassetti. Od katolického kardinála takováto charakteristika osoby, která se vzdala křesťanské víry a vychvaluje vrahy keňských křesťanů, vypovídá o duchu, jaký za papeže Františka panuje ve Vatikánu. Někdo hovoří o stockholmském syndromu, podvědomé ochranářské sympatii, která vzniká mezi obětí a agresorem. Ale Vittorio Feltri, redaktor novin Libero, napsal, že zaplacením za propuštění Silvie Romano italská vláda sponzoruje své nové přátele, v uvozovkách nové přátele. Zaplacení výkupného za Silvii znamená financování islámských teroristů, kteří se ukazují být přáteli této dívky, z níž se stala muslimka. Skvělá operace, vyjádřil se Feltri. Ředitel Il Giornale Alessandro Sallusti k tomu napsal: Silvie se vrátila, fajn, ale bylo to jako vidět vězně z koncentračního tábora hrdě oblečeného za nacistu. Tomu nerozumím a nikdy rozumět nebudu. Téma
uprchlíků je bohužel stále živé a pokud se Německo nevzpamatuje a Francie, tak dojde nejspíš časem k uskutečnění evropského islámského chalífátu. Nicméně procesy jsou dynamické, všechno je stále v pohybu, bojuje se na všech frontách a na výsledek si ještě počkáme. Je důležité, abychom se všichni zapojovali zejména do informační kampaně, do rozšiřování informací, protože opravdu pro celý svět je jediná možná cesta lidskosti, za kterou bojuje pouze Rusko. Přičemž jsou zde náznaky, že poté, co budou USA očištěni od amerických státních elit, tak by se snad mohl na tuto cestu přidat i Donald Trump, no a taktéž v Číně pan Xi Jinping. Nicméně ten prapor normálnosti a lidskosti drží jedině Rusko, které ale samo má ohromné vnitřní problémy, tak jako prakticky všechny země na světě je prošpikována jeho státní správa a administrativy, jednak v centrálních orgánech, tak i v regionálních, v guberních. Všechno to je prošpikováno vlastizrádci, slouhy amerických státních elit. Proto je ten proces tak složitý. Když už jsme zabrousili k imigraci, tak si přečteme několik článků anebo někde pouze titulků ze serveru českávěc.com, který se této problematice věnuje. Za prvé, v Řecku je neuvěřitelných 320 proimigrantských neziskovek s tisíci v uvozovkách zaměstnanci. Část dokonce založila pašerácká mafie. Článek vyšel dnes. Řecká National Transparency Authority, Národní agentura pro transparentnost, předložila veřejnosti šokující čísla o počtu imigrantských neziskovek v zemi. Aktuálně jich je 320. Před 5 lety jich přitom bylo méně než 20. Některé z nich mají nyní i více než 1000 zaměstnanců a inkasují ročně třeba i 23 milionů eur. Řada z nich se aktivně podílí na pašování ilegálních imigrantů do země a některé přímo založila a provozuje pašerácká mafie. Řecká vláda nyní stojí na pokraji války s Tureckem, které imigranty využívá jako beranidlo k proražení řecké hranice a neziskovky jako pátou kolonu k diverzi proti Řekům. Řekové proto zaujímají vůči imigrantským neziskovkám stále více nepřátelský postoj. Další článek je taktéž z dneška. Uprchlík ubodal mladého Švéda, který bránil švédskou dívku před znásilněním. Otec zavražděného se musí před novináři omlouvat za jeho údajný neonacismus. Švédsko zažilo před pár dny velmi smutnou událost. Súdánský uprchlík Abubakar Mohamed, prý je mu tedy 22 a nyní je to švédský občan, se pokusil znásilnit mladou švédskou dívku, když vtrhl se skupinou kumpánů na soukromou párty. Té se zastal Tommy Lind, kterému je 19 let. Agresivní uprchlík vytáhl nůž a mladíka ubodal k smrti a dívku stejně znásilnil. To se dnes bohužel v multikulturním Švédsku děje docela často a tak by se tím mohl příběh uzavřít. Jenže
co následovalo, bylo neuvěřitelné. Mladý Švéd byl prý příznivcem švédské vlastenecké skupiny Nordic Resistance Movement, která poukazuje mimo jiné na kriminalitu imigrantů a chce se jí bránit. Oficiální média proto nezačala propírat agresivního uprchlíka vraha a znásilňovače Abukara Mohameda, ale jeho oběť. Prý to byl neonacista, a tak si tu smrt vlastně zaslouží. Novináři dokonce navštívili v nechutné scéně jeho otce, kde se zármutkem zdrcený muž musel omlouvat za syna, že prý nebyl neonacista. To je ten krásný nový svět. Člen nějaké vyvolené menšiny spáchá zločin a média neobvinují viníka, ale oběť. Urážky se asi volí podle příslušnosti viníka k vyvolené menšině. Paleta možností je pestrá. Neonacista, homofob, antisemita, rasista, xenofob. Ještě jedna hrůzná zpráva ze Švédska, ona už běhá delší dobu po internetu, já jsem to ani nechtěla číst, ale tady ten článek je zajímavý díky dalším informacím. Uprchlík rozsekal mladou Švédku na kusy a její hlavu si nechal ve skříni. Prý z lásky. Co dělala místní policie celých 6 měsíců? Kurdský uprchlík loni na podzim brutálně zavraždil mladou Švédku Vilmu Andersson, 17-letou. Policie až nyní objevila v jeho bytě hlavu oběti zabalenou do alobalu a uloženou ve skříni v kufru. V uprchlíkově bytě se také našly stopy krve na nožích a podlaze. To vedlo policii konečně k prohlášení, že Vilma nezmizela, ale byla zavražděná. Uprchlík byl sice již před půl rokem zatčen a mnozí svědkové uvedli, že slyšeli krátce před v uvozovkách zmizením oběti z uprchlíkova bytu výkřiky a uprchlík následně bloudil v šoku po místní komunikaci, ale přesto tehdy policie jeho byt vůbec neprohledala. Na svou obranu uprchlík uvedl, že je nevinen a důkazem je prý právě hlava oběti v jeho kufru. Prý to dokazuje, že oběť nezabil, protože ji příliš miloval. Zda to byla vražda ze žádlivosti nebo nějaké perverzní úchylky uprchlíka, policie zatím nezdělila. Na celém případu jsou zvláštní dvě věci. Co dělala policie celých 6 měsíců, než prohledala byt hlavního podezřelého? Báli se místní policisté obvinění z rasismu a xenofobie nebo záměrně kryli zločin uprchlíka kvůli nařízení svých nadřízených? Jako matka dospívající dcery se musím ptát, proč rodina dovolila dceři se s uprchlíkem vůbec stýkat? Vraždy mladých dívek rukou žádlivých uprchlíků jsou ve Švédsku poměrně časté. Muslim bere rozchod ze strany dívky jako smrtelnou urážku a mnozí uprchlíci svoji partnerku jako svůj majetek. Tohle je bohužel zhoubný důsledek západní multikulturní výchovy, která vztahy s uprchlíky přímo propaguje a adoruje nejenom v médiích, ale i ve školní výchově a kultuře. Musíme začít ukazovat veřejně na ty, kteří to organizují a podporují. Zdraví a životy našich dětí by pro nás měly být mnohem důležitější, než jestli nás agresivní aktivisté z řad nejrůznějších menšin, média nebo politici obvinují ze všemožných izmů. Článek napsala Věra S. Volkswagen čelí obvinění z rasismu za novou reklamu. Bílá ruka v ní odpinkne černocha.
Německá automobilka Volkswagen se omluvila za novou reklamu na sociálních sítích. Prý je nová reklama na Volkswagen Golf špatná a nechutná. Omlouvá se nyní koncern a uvedení reklamy prý nebylo správně pochopeno veřejností. Její zveřejnění vyvolalo pobouření na sociálních sítích mezi pokrokovou veřejností. V reklamě vezme bílá ruka černého mladíka a odstrčí ho a následně odpinkne černocha pryč. Navíc v textu se zviditelní písmena ER, čili R, NE, NE, G a L. To prý má evokovat slovo neger, neger. Nyní hanlivé označení pro osoby černé pleti. Koncern Volkswagen se přitom snaží občanskoprávním organizacím a neziskovkám zalíbit. V roce 2019 vyhlásil boj proti pravicově orientovaným zaměstnancům a vedením boje pověřil dokonce člena radikální organizace Antifa. Jenže ani to již nestačí. Kdo si začne s ďáblem s rohama, kopity a velkým nosem a ušima, nemůže se pak divit následkům. A jak se dozvídáme z další zprávy, tak Bill Gates nelení. Zřejmě si ještě nestačil všimnout, že se nad ním už stahují mračna. Bill Gates plánuje investovat 6 miliard dolarů do vývoje moderní karantény a sledování symptomů lidí. Zkoušet to začne v Jižní Koreji. Známý prosazovatel vakcín pro celý svět a nadšený podporovatel depopulace planety, americký miliardář Bill Gates, plánuje investovat 6 miliard amerických dolarů do technologií, které mají provádět takzvanou chytrou karanténu a současně sledovat symptomy sledovaných osob. Plánuje společnou kooperaci s korejským telekomunikačním podnikem KT. Cílem je údajně vyvinout novou generaci chytré karantény pro budoucí pandemie, která bude nejenom sledovat uvedené osoby, ale i sledovat a reportovat jejich symptomy. Kritici poukazují, že se jedná pouze o zástěrku pro systém totalitního špehování populace a o veřejné zdraní nikomu, natož Billu Gatesovi ve skutečnosti nejde. U nás je nadšeným prosazovatelem chytré karantény premiér Slovák Babiš. Její skutečné cíle jsou rovněž zcela nejasné a každý chytrý člověk by ji měl odmítnout. Těžko pochopit těch 100 000 lidí, kteří si podobnou aplikaci již dobrovolně stáhli do svých v uvozovkách chytrých telefonů. To je mrzí, že je nikdo předtím stále nešmíroval, včetně jejich osobního intimního života. Polezou do svého vězení dobrovolně i ti ostatní. No, vážení a milí přátelé, zdá se, že mnozí opravdu ano. U dalšího článku se omezíme pouze na titulek. Velká část uprchlíků se narodila zrovna 1. ledna. Němci se diví, jak je to možné. Tak to my se ani nedivíme, ale podíváme se hned na následující zprávu, to je z 22. května. Zástupci studentů z Oxfordu požadují vyřadit z výuky veškeré v uvozovkách nenávistné a zraňující předměty, knihy a zkoušky. Studentská unie, dříve prestižní univerzity v britském Oxfordu, si odhlasovala požadavek na vyřazení veškerých předmětů, studijního materiálu, zkoušek a pedagogů. Pedagogů, tady píše autor článku, dodávám já, které obsahují podle jejich názoru zraňující a nenávistné projevy a materiály. Jde jim nejen o tradiční náboženské, etnické a sexuální oblasti, ale i mizogynii,
ableismus, což je nenávist k postiženým, misogynie, nenávist k ženám, klasismus, což je nenávist ke společenské třídě. No vážení přátelé, to se nám ty nenávisti nějak rozrůstají, že? Podle zděšených profesorů to ale znamená, že studenti nebudou smět číst ani Bibli, Korán nebo Talmud, či většinu historických románů a knih. Západní vzdělávací instituce jsou ve zjevném řízeném úpadku a bez skutečného vzdělání se společnost časem propadne i kulturně a technologicky. Možná právě o to jde globálním finančním elitám v případě Evropy. A já k tomu dodám, že nejen Evropy, debilizace je žádoucí všude s výjimkou několika málo tisíc nebo desítek tisíc lidí, kteří by znali technologie, které jsou potřebné nebo které si chce ponechat ta ultratenká skupina lidí, kteří chtějí dál vládnout světu, ovšem s tím, že většinu lidí, kteří právě jsou na planetě Zemi, vyhubí. Debilizace, obzvlášť ve spojení s homosexualismem a genderismem, jsou zaručenou cestou k vyhubení lidí bez použití nějakých těžkých zbraní, protože s tím vším samozřejmě souvisí potom i nadužívání různých omamných látek a to jsou věci, které životu a zdraví rozhodně neprospívají. A zároveň tito lidé nebudou rodit děti, nebo když náhodou a víceméně nechtěně otěhotní a dítě porodí, no tak ho rozhodně nebudou vychovávat, od toho zde bude stát. A ten už si z těch tvorečků, z těch dětí vytvaruje, co bude potřebovat. Další článek s tímto velice úzce souvisí. Americká guvernérka státu Michigan považuje gay swingers kluby za klíčovou infrastrukturu, na rozdíl od kadeřnictví a kostelů. Americké státy mají v platnosti různě přísná nařízení ohledně koronavirové krize. Někde je to ale skutečně bizarní. Například v hlavním městě státu Michigan, Lansingu, smí být stále otevřen homosexuální swingers klub, ale třeba kadeřnictví a kostely musí zůstat zavřené. Je přece každému jasné, že při hromadném sexu homosexuálů je přece riziko přenosu jakékoliv nákazy minimální, na rozdíl od návštěvy holiče. Vše je dílo pokrokové guvernérky Gretchen Whitmerové. Ta je známou podporovatelkou LGBT++P agendy, potratů a dalších liberálně demokratických vymožeností. Tedy přátelé, když jsem kdysi jako dívka četla knihu Quo Vadis Henryka Šenkieviče, tak mě nenapadlo ani ve snu, ani vzdáleně, ani jakkoliv, že jednou budu žít v době, která bude úplně stejná, respektive ještě horší, než jak to vypadalo ve starém Římě v době úpadku. Přičemž dnes je to podle mého názoru horší, protože dnes před tím vším člověk nemůže utéct, nemá kam. A to nepřetržité sledování, to je vlastně teror jako hrom. Na závěr naší exkurze po serveru českávěc.com si dáme zprávu či článeček, který přece jenom ukazuje něco trošku pozitivního. Danica Marinkovič odhaluje zločiny.
Článek vyšel 23. května. Bývalá šéfka vyšetřovacího týmu okresního soudu v Prištině odhalila spiknutí proti Srbům a stala se z ní noční můra zločinců Hásima Tačiho a Haradinaje. 15. ledna 1999 došlo k ozbrojenému konfliktu mezi srbskou policií a členy teroristické organizace UCK ve vesnici Račak. Bylo zabito 40 členů UCK, kteří zahynuli v boji se srbskými ozbrojenými silami. Konflikt vyprovokovali albánští teroristé, kteří předtím zavraždili 4 srbské policisty. Její úloha byla stížená vzhledem k tomu, že na vyšetřovací tým a na ni v době 2 dní stříleli teroristé z okolních kopců. Až 3. dne po svém příchodu do Kosova mohla vejít do vesnice. Danica hovoří, když jsme přišli na místo dění v Račaku, přesvědčili jsme se, že došlo k ozbrojenému boji, že jde o mrtvoly albánských teroristů, na kterých nebyly známky mučení. Byli oblečeni v uniformách, vojenských botech a kožených bundách i s odznaky. Nejprve jsme ve vesnici našli bývalý štáb UCK s množstvím zbraní a dokonce rozpisem stráží. V Račaku jsme našli množství zbraní, granáty, snajperské pušky, zásobníky s municí, vojenské uniformy. Všechno jsme to vyfotografovali a naložili na kamion. Bylo nám jasné, že Račak byla základnou UCK. Bývalý ambasádor a šéf mise OBSE v roce 1999 v Kosovu William Walker vypověděl, že srbská policie zmasakrovala civilisty albánské národnosti a to byla pravá příčina toho, proč došlo k už rok dopředu naplánovanému bombardování Jugoslávie. Nic z toho, co tvrdil Walker, nebyla pravda. Jeho interpretace měla jen posloužit jako důvod pro začátek bombardování. Na místo činu přišli i novináři z Associated Press a Reuters, též si všechno nafotili, ale jejich snímky se nikde na veřejnosti neobjevily. Když jsem byla nejprve vyzvaná, abych svědčila, uvedla jsem jména všech novinářů a vyzvala jsem soud v Hágu, aby je pozvali jako svědky též. To se však nestalo. 19. ledna 1999 se začala abdukce tělesných pozůstatků teroristů. Zúčastnili se jí odborníci z Bělehradu, Nového Sadu, Niše, Prištiny a také po 2 představitelích z Běloruska a OBSE. Finský tým odborníků se připojil až 22. ledna. Závěr byl, že jde o lidi, kteří byli oběťmi ozbrojených boje bez známek mučení nebo střelby zblízka. Navzdory tomu, že Helena Ranta, vedoucí finského vyšetřovacího týmu, tehdy souhlasila s výsledky vyšetřování, odmítla podepsat závěrečný protokol. 17. března 1999 se vrátila do Prištiny, kde na konferenci uvedla, že jde o zločin proti lidskosti. Negovala všechny srbské závěry vyšetřování a tvrdila, že oběti byly v civilním oblečení. Až v roce 2008 Helena Ranta přiznala, že zprávu o událostech psala pod nátlakem Williama Walkera a ministra zahraničních věcí Finska. Uvedla, že už v zimě 1999 Walker žádal od ní, aby se případ představil jako srbský zločin. Danica vzpomíná dál. Po podpisu Kumanovského dohovoru jsem dostala informaci, abych rychle z Prištiny odešla, že mi hrozí nebezpečí. Odjela jsem, ale nejprve jsem udělala fotokopie celé dokumentace, kterou jsem měla a
čeho všeho jsem se stala svědkem. Dva dny na to, nebo dva dny po mém odchodu, představitelé KFOR spolu s kosovskými teroristy přepadli moji kancelář a byli nemile překvapeni, že mě tam nenašli. Nejprve jsem se doslechla, že řekli, že mě zaživa stáhnou z kůže, až mě najdou. Popisuje Danica horor. Danica kromě jiného svědčila v Hágu a podala trestní oznámení na Haradinaje a Tačiho. V roce 2005 dostala pozvánku z Hágu jako svědek. Svědčení připravovala s Miloševičem, kterému byla dávána vina za račak. Obeznámila ho se vší s celou dokumentací. Na základě dokumentů mohla množství bodů obžaloby Miloševiče negovat. Nebylo jí to však dovoleno. Soud ji pozval jen proto, aby se dozvěděl, do jaké míry může být Danica nebezpečná, aby mohla zvrátit dopředu připravenou komedii na soudu s Miloševičem. Nedávno Danica dostala od představitelů Srbska zlatou medaili za statečnost a odvahu za profesionálně odvedenou práci. Vydala knihu Soudce v míru i válce – svědectví. Je to sbírka dokumentů vysoké hodnoty, které dokazují mezinárodní spiknutí USA a NATO proti bývalé Jugoslávii. Závěr. Nikdo ze zločinců, kteří se tohoto spiknutí účastnili, nebyli náležitě potrestaní, ale my spolu s bratrským srbským národem si to pamatovat budeme. Po bombardování Srbska Kosovo teroristé etnicky v uvozovkách očistili, vyhnali Srby, ale i jiné menšiny. Množství lidí bylo povražděno, pravoslavné kostely více než 80 asi těch kostelů bylo zbouráno nebo vypáleno. Mnoho lidí bylo povražděno takovým způsobem, aby jejich orgány mohly být prodány na západ. Lokajské státy USA protiprávně uznali Kosovo jako samostatný stát v rozporu s mezinárodním právem v roce 2008 a v rozporu s rezolucí Bezpečnostní rady OSN číslo 1244. Vrah Tači je v celé ukradeného státu, protože USA potřebovali vytvořit v Kosovu vojenskou základnu Bond Steel, na které mimo jiné USA školili i teroristy z ISIS, tedy z Islámského státu. USA doposud kradou z území Kosova obrovské nerostné bohatství. Po bombardování Srbska se mezinárodní lupiči vrhli na něj. Příloha: podzemní poklady v Kosovu a Metochii. Stříbro, chrom, bor, wolfram, olovo, zinek, nikl, kobalt, magnezit, bauxit, iridium a germánium jsou jen některé z dosud zjištěných pozemních, ne pozemních, ale podzemních pokladů v Kosovu a Metochii. Jejichž existence je dnes před veřejností zatajovaná. Jen rezervy hnědého uhlí vysoké kvality a s nízkým obsahem síry se odhadují na 14 miliard tun, což by stačilo na 200 let a zásoby chrómu představují 20% světových zásob. Mimo to byly objeveny velké zásoby ropných břidlic, které se hojně vyskytují i na jihu Srbska, v blízkosti vesnice Subotinac v obci Aleksinac nebo Aleksinač. Technologie získávání ropy z ropných břidlic je dnes ve světě známá a dobře rozvinutá. Odborníci očekávají pod hrubou vrstvou ropných břidlic ropu i zemní plyn a domnívají se, že jde o prodloužení Kaspické žíly, která se rozprostírá přes Albánii až k Adrii. O tom se už veřejně informuje. Společnost Manas Petroleum Company vyhlásila výsledky vyhodnocení zdrojů, které připravila
Gustafsson-Associates LLC. Podle toho byly na severu Albánie objeveny velké zásoby ropy a zemního plynu, jejichž množství se odhaluje na 2987 miliard barelů ropy a 1004 bilionů kubických metrů plynu. Předpokládá se, že se polovina tohoto množství nachází v Albánii a druhá polovina v Kosovu a Metochii. Známo je také, že sever Řecka a Černá Hora nedisponují žádnými zásobami ropy a plynu. Že se v Kosovu a Metochii vyskytuje ropa a plyn, věděli v Americe už před vojenským obsazením tohoto území. Na tuto skutečnost už poukázala doktorka Sarah Flounders, spoluředitelka International Action Center v USA, už v roce 1999 a před útokem na Srbsko v článku Bojna a miny, čili válka a miny, ve Washington Post popsala velký zájem nadnárodních koncernů na podzemních pokladech Kosova a Metochie. Zdrojem tohoto článku je server www.telegraf.rs. Je to v srbochorvačtině zřejmě. A ještě jeden zdroj apfeurope, takže apfeurope.com. Článek napsal Ivan Štubňa. No a já doufám, vážení přátelé, že v souvislosti s odstavováním amerických státních elit od moci by mohli či měli i zločinci, kteří mají na svědomí Srbsko, Kosovo a Jugoslávii jako celek být odhaleni a potrestáni. A teď se prostřednictvím zvědavce podíváme do USA. Trump v roli Herostrata. Valentin Katasonov, článek vyšel dnes. Prezident USA Donald Trump vyzval federální rezervní systém, aby začal používat zápornou úrokovou sazbu. Svoji výzvu zveřejnil 12. května na Twitteru. Protože jiné země již čerpají ze záporné sazby výhodu, USA by také měly přijmout tento v uvozovkách dárek. Jde o velká čísla. Napsal. Není to poprvé, co se americký prezident obrací na centrální banku USA s takovou výzvou. My musíme vždy platit méně procent než ostatní, napsal v září minulého roku a poukázal na záporné úrokové sazby zavedené v Evropě a Asii. Ale v říjnu minulého roku Trump na svém twitterovém účtu napsal: federální rezervní systém nesplní svou povinnost, jestliže nesníží sazby nebo v ideálním případě nezavede stimulační opatření. Podívejte se na naše konkurenty po celém světě. Německo a jiné země dostávají peníze za své půjčky. Fed příliš rychle zvýšil sazby a příliš pomalu je snižuje. Trump neřekl přímo, že od federálního rezervního systému žádá zavedení záporných úrokových sazeb, ale naznačil to, když uváděl jako příklad Německo. Německá státní pokladna vydává dluhopisy se zápornou sazbou. To znamená, že získává peníze nejen z obchodu, ale ještě kupující za dluhopisy připlácejí. Trump také vyjádřil přání zvyšovat státní dluh Spojených států získáváním doplňujícího zdroje peněz do pokladny. A k tomu je potřeba záporná základní sazba federálního systému. Připomínám, že v roce 2008 na vrcholu finančně-ekonomické krize federální systém snížil základní sazby na žádná celá 0 až žádná celá 25%. Na této úrovni se držely do prosince roku 2015.
Potom následovalo několik zvýšení a klíčová sazba postupně dosáhla úrovně 2,25 až 2,5 %. Od okamžiku svého nástupu do Bílého domu Trump usiloval o snížení základní sazby. Na konci července minulého roku byla sazba snížena o 0,25%. 25 bazických bodů. V září došlo ještě k jednomu snížení, kdy se sazba pohybovala v rozmezí 1,75 až 2 %. Trump neustále tlačil na předsedu Rady amerického Fedu a usiloval o radikální změny v základní sazbě. V zápalu hněvu jednou prohlásil, že federální systém představuje pro Ameriku větší hrozbu než Čína. Avšak se začátkem virové a ekonomické krize ostré rozepře mezi prezidentem USA a americkou centrální bankou začaly ustávat. Vedoucí představitelé Fedu pochopili závažnost hrozeb způsobených krizí a začali energicky jednat. Za prvé spustili tiskařský lis v závorce, to znamená obnovení kvantitativního uvolňování, ale v mimořádně velkém měřítku. Za druhé rychle dovedli základní sazbu ke spodní hranici. V březnu federální systém uspořádal dvě mimořádná zasedání k tématu základní sazby a snížil ji o 4 standardní příčky. Opět se začala rovnat 0,0 až 0,25%. Úroveň, na které byla mezi lety 2008 a 2015. Trump a ostatní zastánci dalšího snižování základní sazby, to znamená jejího přechodu do záporné zóny, se řídí následujícími body. Za prvé, peníze budou dostupné pro firmy reálného sektoru a zmírní propad ekonomiky za podmínek krize způsobené rozšířením virové infekce. Za druhé, nízká základní sazba bude napomáhat snížení měnového kurzu dolaru, což zvýší mezinárodní konkurenceschopnost americké ekonomiky. Za třetí, vláda USA se vydala směrem rychlého zvyšování státního dluhu. Snížení základní sazby bude přispívat ke snížení sazeb amerických státních dluhopisů, s jejichž pomocí Ministerstvo financí Spojených států zakryje mezery ve federálním rozpočtu. Může vzniknout riziko růstu nákladů na obsluhu státního dluhu. Aby bylo možné tomuto riziku se vyhnout, je potřeba snížit základní sazbu. Bylo by celkem ideální, aby sazby na státní dluhopisy byly záporné. Potom by státní dluh nepředstavoval výdaje, ale příjmy do amerického rozpočtu. Trump je připraven soutěžit s jinými zeměmi ve snižování základní sazby. Federálnímu systému se už prakticky podařilo vyrovnat Evropské centrální bance, která na začátku roku 2016 snížila základní sazbu na nulu a na této úrovni se drží už více než 4 roky. Mezi 0,0 až 0,25% se dnes nachází základní sazby většiny centrální bank zemí v uvozovkách zlaté miliardy. Banka Švédská 0%, Národní banka Dánská 0,05%, Banka Anglie 0,1%, Banka Kanady 0,25%, Rezervní banka Austrálie 0,25%, Rezervní banka Nového Zélandu 0,25%. Současně však bude federální systém zůstávat pozadu, například za bankou Japonska, která používá sazbu minus 0,1% a za Národní bankou Švýcarska, která má rekordně nízkou sazbu minus 0,75%. Avšak je potřeba mít na paměti, že mínusy záporných sazeb mohou převažovat nad výše uvedenými plusy. Negativních důsledků je několik, vyjmenuji jen dva nejdůležitější.
Za prvé, možné další snížení sazeb na státní dluhopisy USA a jejich přechod do záporné zóny mohou vést ke snížení poptávky na státní dluhopisy USA na světovém finančním trhu a dokonce k úplné ztrátě zájmu o tento finanční nástroj ze strany tradičních kupujících těchto papírů, centrálních bank jiných zemí, amerických a zahraničních institucionálních investorů, penzijních fondů, pojišťoven, investičních fondů. A tehdy se jediným kupujícím státních dluhopisů stane americká centrální banka. Nicméně už dnes více než 90% posledních vydání státních dluhopisů skoupil FED. Vzniká bludný uzavřený kruh FED, pomlčka státní pokladna, ve kterém se budou točit dolary a peníze ze státní pokladny. FED a státní pokladna se ocitnou ve virtuálním světě a nakonec ztratí schopnost ovlivňovat svět reálný, nejen za hranicemi USA, ale i uvnitř země. Za druhé, další snížení základní sazby Fedu může vést k oslabení měnového kurzu dolaru. Jestliže oslabení bude silné, dolar může kolísat a začít prudce ztrácet pozici světové měny. Amerika ztratí status velké mocnosti, která se od konce druhé světové války opírá o dva hlavní pilíře – dolar a vojenskou sílu. A já k tomuto dodám, že přesně o toto jde, proto se to všechno děje přesně tím způsobem, jakým se to děje. A autor připsal k článku ještě postscriptum. Americký dolar může začít kolísat také z jiných příčin. Trump vyhrožuje tím, že anuluje portfolio amerických státních dluhopisů, které jsou v rozvaze Národní banky Číny. Celkový objem těchto papírů činí 1,1 trilionů dolarů. Trump tvrdí, že Washington tak učiní, jestliže Čína nenajde jiné způsoby, jak kompenzovat Americe škody způsobené rozšířením koronaviru v USA. Centrální banky jiných zemí, nejen Číny, pochopily, že Trump opravdu může odmítnout plnění dluhových závazků skrze státní dluhopisy. Zasadil tak velmi silnou ránu důvěře v dolar. Právě proto poptávka po americkém dluhu za hranicemi USA za poslední dva měsíce prudce opadla. Právě proto se hlavním kupujícím nových vydání státních dluhopisů v dubnu stal federální rezervní systém. Brzy se může stát jejich výlučným kupujícím. A já tady k tomu článku přidám ještě výňatek z článku ze Sputniku z dneška. Bývalý ministr financí USA promluvil o nebezpečí hrozícím dolaru. Hlavním nebezpečím pro mezinárodní status americké měny je situace v samotných USA. Jak varoval bývalý ministr financí Henry Paulson, Washington bude muset něco udělat s nekontrolovatelným růstem státního dluhu a rozpočtového schodku, jinak přijde dolar o své privilegované postavení. Takže všimněme si toho, že už se o tom hovoří naprosto otevřeně a stále častěji. Teď jsou tady nějaké údaje, které nejsou, si myslím, tak podstatné, ale toto je zajímavé. Prodává se státní dluh. Zájemců o úvěrování zadlužené ekonomiky je stále méně. Jak vyplývá ze statistiky amerického ministerstva financí, útěk zahraničních investorů, a to jak soukromých, tak i státních, před americkým dluhem byl v březnu bezprecedentní. Zahraniční držitelé dluhových úpisů se jich zbavili během jednoho měsíce za 256 miliard dolarů. Jejich celkové portfolio se snížilo na 6,81 bilionu.
Ze 33 zemí, které jsou největšími věřiteli americké ekonomiky, své investice zvýšily jenom Japonsko o 3,4 miliardy, Švýcarsko 1,3, Tajvan 4,1, Filipíny 1,3 a Austrálie 1,8. Státní dluhopisy USA aktivně prodávaly centrální banky rozvojových zemí. Potřebovaly dolary, aby podpořili své národní měny na pozadí koronavirové krize. Své portfolio dluhových úpisů snížilo také Rusko ze 12,58 miliardy na 3,8. No to tedy je majstrštyk, to je opravdu hodně. Největším prodejcem byla Saúdská Arábie. Toto království se zbavilo amerických cenných papírů za 25,3 miliardy dolarů. V Brazílii a Indii byly tyto ukazatele jen o něco menší, 21,5 a 21 miliard. Podobný výprodej nevěstí Washingtonu nic dobrého, protože 1,5 bilionový rozpočtový schodek se kryje hlavně díky prodeji státních obligací. 1,5 bilionu mají rozpočet, tedy schodek v rozpočtu ročně. Jak podotýkají analytici, sice málo pravděpodobný, ale možný scénář zablokování investic řady zemí do amerických bondů zasadí velmi silnou ránu statusu dolaru jakožto rezervní měny. Jinými slovy, dolar končí, tedy ne úplně, to by vyvolalo chaos v celém světě, ale postupně končí jako rezervní měna a končí i rabování USA, které jako upír prostřednictvím dolaru vysávaly bohatství z celého světa pro sebe a ještě přitom stačily nadělat asi 25 bilionů dolarů dluhů. Na druhou stranu je otázkou, komu vlastně Spojené státy dluží s výjimkou Číny, ale to pořád je 1,3 nebo kolik tam psali bilionů dolarů, nikoli těch 25 bilionů a vzhledem k tomu, že FED je soukromá instituce, tak zkrátka a dobře dluží miliardářům, dluží Rothschildům a Rockefellerům a dalším a bylo by velice jednoduché, pokud by vládu převzal skutečně lid, tyto dluhy vůbec nesplatit. A to se týká dluhů po celém světě. To jsou jenom takové v podstatě hry, jejichž prostřednictvím se přesouvá skutečné reálné bohatství, reálné hodnoty, které vytvoří lidé, se přesouvají do kapes těch takzvaně vyvolených a všechno za papírky. A dneska už ani ne za papírky, kterým se říká peníze, ale dokonce už jenom za několik nul a jedniček v počítači. A to nejlepší nakonec, vážení přátelé. Přehlídka vítězství proběhne v Moskvě 24. června. Takže jsem se kdysi před několika týdny ve svém odhadu trefila. Ruský prezident Vladimír Putin v úterý uvedl, že vojenská přehlídka věnovaná vítězství ve velké vlastenecké válce proběhne v Moskvě 24. června. Tradičně se akce koná 9. května, ale kvůli vypuknutí epidemie nového koronaviru byla přesunuta. Jak upozornil ruský ministr obrany Sergej Šojgu, výběr data přehlídky není náhodou. Uděláme to v den, kdy se v roce 1945 uskutečnila legendární historická přehlídka vítězů, kdy po Rudém náměstí procházeli vojáci, kteří bojovali u Moskvy a bránili Leningrad, kteří bojovali u Stalingradu, osvobozovali Evropu a útočili na Berlín, sdělil Šojgu. Ruský prezident nařídil,
aby přípravy a přehlídka proběhly v souladu s nejpřísnějšími bezpečnostními opatřeními. Poznamenal také, že momentálně není možné zajistit dodržování sociálních rozestupů při další součásti oslav, akci nesmrtelného pluku. Ta se proto uskuteční 26. července po přehlídce ruského námořnictva. Vážení přátelé, to je z dnešního Letem světem internetem všechno. Já vám děkuji za pozornost, předávám vysílání do studia Beta a těším se s vámi naslyšenou u pořadu Pád kabaly, druhý díl po 21. hodině. Hezký večer.